Dnes nás čeká návštěva druhohorní střední Evropy. Ukážu vám dinosaury, kteří kdysi obývali území České, Slovenské a Polské republiky. O dinosaurech v Česku jsem sice už jednou mluvil, ale neřekl jsem vše. V některém příštím videu se zaměříme i na dinosaury z jiných evropských států a samozřejmě i na jiná pravěká zvířata z našich končin. Po našem území se kdysi procházeli dinosauři, to víme s jistotou. Zanechali po sobě ale málo důkazů. Po velkou část druhohor byla Česká republika pod mořem, či se zde rozprostíral systém malých ostrůvků, což uchování fosílií příliš nenahrávalo. Navíc řadu z nich zničila eroze. I přesto už na konci 19. století paleontolog Antonín Fritsch nalezl pozůstatky dvou tvorů, kteří mohli být dinosauři. První z nich byl Procerosaurus, zvaný také jako Ponerosteus, a druhý Albisaurus. Ponerosteus žil někdy v období svrchní křídy před 95 miliony let. Albisaurus o něco později, před více než 88 miliony let. Bohužel není jasné, jestli to opravdu byli dinosauři. O to záhadnější je jejich vzhled. Pravděpodobně to byly tvorové, dosahující menších rozměrů. O něco zajímavější jsou stopy zlomu u devíti křížů u Červeného kostelce. Příprsté stopy tu zanechal drobný teropod. Další stopa pochází ze stejného místa, ačkoliv byla nalezena až v pražské botanické zahradě, kam ji v kameni nevědomky převezli jako součást chodníku. Mohlo jít o bíložravce o délce asi 2,5 metru. Jehož stopy náleží ke skupině Anomoepus. Obě stopy byly vytvořeny dinosaury, žijícími před 215 až 210 miliony let, někdy ve svrchním triasu. Samozřejmě je nutné zmínit i Burianosaura, nejlépe známého českého dinosaura. Nález byl učiněn u Mezholes u Kutné hory. Byl to bíložravý ornitopod, dlouhý asi 4 metry. Žil přibližně před 94 miliony let, na začátku svrchní křídy. A v neposlední řadě známe zub záhadného teropoda od Brna. Tento masožravec žil ke konci jury, asi před 163 až 157 miliony let. Mohl to být příbuzný megalosaura, nebo spadal pod čeleť Metriacanthosauridae. Tak jako tak, měřil mezi 4 a 6 metry. Byl to tedy středně velký, ale i tak dost mocný dravec. Na Slovensku ale dinosauři jistě žili také. V 70. letech minulého století byly nalezeny první stopy z tohoto území. Opět šlo o zástupce, co zanechal typ stop zvaný Eubrontes, stejný jako stopy zlomu u devíti křížů. Šlo tedy opět o malého teropoda, možná vzdáleně příbuzného celofízovi. Další stopy vědci nalezli na pomezí Polska a Slovenska v Tatrách. Šlo nejen o stopy teropodů, nýbrž i ptakopánvých dinosaurů a sauropodomorfů. Jejich stáří se odhaduje na 205 až 199 milionů let, což spadá do závěru období trias. O slovenských dinosaurech toho víme, podobně jako o těch českých, jen velmi málo. Ale jejich rozmanitost tu byla pravděpodobně velká. Na území Polska se ale nalezlo více indicií druhohorního života. Svou roli hraje i rozloha tohoto státu, oproti Česku čtyřnásobná, takže je tu větší pravděpodobnost zajímavých nálezů. V tomto videu se zaměříme jen na možné dinosaury, nikoliv na jiná prehistorická zvířata žijící v Polsku. Nejbohatší lokalitou na dinosauří stopy jsou Svatokřížské hory. Zdejší otisky pochází z období rané jury, před 200 miliony let. Našly se tu především stopy ptakopánvých bíložravců. Dále tuto zemi kdysi obýval Silesaurus opolensis, drobný plas, vyznačující se chůzí po čtyřech a značnou hbitostí. Jeho stáří asi 231 milionů let by z něj udělalo jednoho z nejstarších známých dinosaurů. Silesauři ovšem byli spíše dinosauromorfové, nikoli praví dinosauři. Významný je i malý teropod Velocipes. V tomto případě šlo opravdu nejspíš o dinosaura, dlouhého 3 až 3,5 metru a těžkého 50 kg. Polsko obýval před více než 208 miliony let ke konci triasu. Děkuji vám za pozornost. Budu moc rád za like, případně odběr. Těším se na vás u dalších videí.